Dobrý den, toto video natáčím k narozeninám. Od přání teda Germanota Kuba. A bude mít narozeniny Tereza Smítková 23. Tak těm narozeninám připojím Kubovi, že přejeme hodně zdraví, hodně štěstí, hodně lásky. Je to srdce jeho kamarádka. Možná, že později bude i láska, to nikdo neví. Život je hezký, když je ve dvou. Takže posílám velikánský pozdrav k narozeninám jako Margita Serhiková od Českého Krumlova. Mějte se rádi, naschledanou.